Nejstarší říše světa. Část 13. V minulé části tohoto cyklu jsem pokračoval v líčení vzniku největší říše v historii lidstva. Větší nežli římská říše, větší nežli egyptská říše, a to až do vzniku britského impéria. Byla to Makedonská říše Alexandra Makedonského Velikého. Byl to bezesporu největší vojevůdce v historii lidstva. Na to se shodli vojenští odborníci. Ale o tom, jaký byl Alexandr Veliký člověkem, se dozvídáme z jeho pozdějších skutků. Byl nemilosrdným, krutým, ovlivněným svou neomezenou mocí, takže začal od svých podřízených vyžadovat božských poct. Nechal zavraždit své nejbližší jen proto, že za vším hledal zradu a intriky. A dopadl stejně jako mnoho podobných lidí před ním a také po něm. Na rozdíl od mnoha dalších, kteří si hráli na Boha, však Alexandr neskončil vraždou, ale v mladém věku nemocí. Ale o tom si ještě řekneme. Nyní jsme dospěli v časové ose osudu tohoto vojevůdce a vládce i v líčení osudu jeho říše do doby největšího rozmachu, do období, kdy dobýval Indii. Ta byla tehdy rozdrobena do malých státečků. A většina z nich se Alexandrovi a jeho silné armádě obvykle vzdávala bez boje. Ovšem, našli se i takoví vládci, kteří se makedonské armádě, nyní však již i se silnou perskou částí, postavili a dokonce dokázali vzdorovat. Nebudu popisovat všechny bitvy na území Indie, podívám se jen na tu nejvýznamnější. A takovou bitvou byla i bitva u Hydaspes. A tak se na ní podívejme. A nebyla to vůbec malá bitva. Stala se v květnu roku 326 před naším letopočtem, kdy se střetla Alexandrova makedonsko-řecko-perská armáda s vojskem indického krále Póra. Bitva se odehrála na levém břehu řeky Hydaspes. Ta se nyní jmenuje Jhelum a je to přítok veliké řeky Indu. A bylo to v současné pakistanské části Pandžábu. Toto střetnutí bylo poslední velkou bitvou Alexandra Makedonského. Jeho armáda v ní sice dosáhla vítězství, ale armáda již byla dlouholetým pochodováním a válčením vyčerpána. Vzbouřila se a odmítla Alexandre následovat dále do Indie. Král Póros však v této bitvě prokázal tolik statečnosti a udatnosti, že si ku podivu získal Alexandrův obdiv a dokonce i úctu. Do Indie vytáhl Alexandr v čele velikého vojska. Zpočátku dosahovalo počtu až 135 tisíc mužů, ale postupem času se síla jeho armády snižovala, takže činila maximálně 46 tisíc vojáků. Již jsem říkal, ale raději to ještě zopakuji, že do Pandžábu vtrhlo Alexandrovo vojsko ve dvou proudech, přičemž ten menší postupoval severnějším směrem a dobil za pochodu pevnost Aornos. Na jaře roku 326 před naším letopočtem se obě části vojska spojila u města Taxila a Alexandr uzavřel spojenectví s místním vládcem Omfisem proti jeho úhlavnímu nepříteli králi Pórovi, jehož území začínalo právě u zmíněné řeky Hydaspes. Než začnu líčit přípravu a postavení vojsk před a v bitvě samotné, podívám se nejdříve na stav obou armád. Alexandr Veliký, jemuž pomáhalo mnoho nižších velitelů, konkrétně 10, včetně dvou velmi významných, těmi byli Kráteros a Ptolemaios. Jeho armáda čítala 40 tisíc mužů, z čehož bylo 5 až 7 tisíc jezdců a k těmto mužům bylo nutné počítat i asijské kontingenty, o jejich počtech soudobé prameny mlčely. Součástí armády byli i indičtí spojenci již zmiňovaného krále Omfise. Proti těmto silám stála armáda indického království Pauravas v čele s králem Pórem. Ten disponoval až 50 tisíci pěšáky a 2 až 4 tisíci jízdními. Měl k dispozici i válečné slony. A zde se tehdejší údaje opět liší. Jedni dějepisci uvádějí počet válečných slonů 85, další až 200.
tudíž se skutečného množství zřejmě nedobereme. Poros také disponoval tisícovkou válečných vozů. A ještě dříve, než začnu, se podíváme na ztráty. Alexandr měl přes 4 tisíce zabitých pěšáků, 280 jezdců a přes 8 tisíc zraněných a neschopných nejen boje, ale i dalšího pochodu. Král Poros měl pobytě 12 tisíc mrtvých a jak uvádějí dějepisci, nepočítaně zraněných a přes 9 tisíc jeho vojáků bylo zajato. A nyní se již podívám na situaci před bitvou. Jelikož řeka Hydaspes byla velmi hluboká a prudká, představovala velkou překážku pro celé vojsko při jejím překonávání. To velmi dobře věděl král Poros a proto se na opačném břehu připravoval k odražení pokusu o překonání této nebezpečné řeky, přičemž doufal, že by mohl celé útočící vojsko právě při přechodu řeky porazit. Věděl to však i Alexandr. A proto se rozhodl najít vhodnější místo k přechodu řeky. Přitom jeho armáda tábořila na svém břehu a Alexandr každé noci vysílal své jízdní oddíly podél řeky předstírat klamné útoky. Tím samozřejmě velice zneklidňoval vojáky Pora. Tak to chodilo po více dní. Indičtí vojáci zákonitě přestali být pozorní a ostražitost jim klesla. Při těchto jízdách však vojáci Alexandra nejenže zneklidňovali nepřítele, ale zároveň hledali vhodnější místo pro přechod řeky. Našli brod ve vzdálenosti asi 25 kilometrů od tohoto místa. Alexandr pak ponechal přibližně polovinu svých mužů v táboře pod vedením generála Kratéra, aby na oko připravovali přechod řeky. Sám se vydal s 10 000 pěšáky a 5 000 jezdci k místu brodu. Plán byl takový, že kdyby Poros se vším svým vojskem napadl Alexandrův oddíl již na druhém břehu řeky, měl Kráteros překročit za všech okolností řeku a napadnout Porův týl. Zároveň ale platila i druhá část strategického plánu. Pokud by Poros napadl Alexandra jen z části svého vojska, měl Kráteros se svým oddílem zůstat na břehu a poutat na sebe zbytek Indů. Večer se spustil hustý monzunový liák. Alexandr se svou částí armády urychleným pochodem překonal poměrně značnou vzdálenost a ještě v noci a za hustého deště přebrodil řeku. Bylo to pro vojáky hodně náročné. Na druhou stranu jim déšť hrál do not tím, že oddíly v podstatě nebyly slyšet. Navíc měl Alexandr i štěstí. V místě brodu byly totiž dva ostrovy. Vojáci přebrodili část řeky a usadili se na ostrovek a na druhý den přebrodili zbytek vzdálenosti ke druhému břehu a byli nepozorovaně na stejném břehu jako Poros se svou armádou. I on však měl své zvědy a věděl, kde se část makedonské armády již nachází. Stále hustě pršelo a terén se rozmočil. S tím ale Poros zapomněl počítat, když proti Alexandrovi vyslal velkou jednotku jízdy a válečných vozů pod velením svého syna. Válečné vozy byly na nic, ani se nedostali k nepříteli a uvázli v bahně při pobřeží. Zbytek vojáků, včetně indické jízdy, byl pak lehce poražen. Poros pochopil, že situaci špatně vyhodnotil a vydal se s většinou své armády vstříc Alexandrovi, když na břehu řeky ponechal jen menší oddíl, aby zadržoval Kráterovi vojáky při přechodu řeky, o kterém byl přesvědčen. Zanedlouho se čela armád střetla a bitva začala. V okamžiku zahájení bitvy se makedonská jízda nacházela na pravém křídle vojska. Poros rozdělil svoje jezdectvo rovnoměrně na obě křídla. Před vlastní pěchotu ve středu linie umístil pak své 200 válečných slonů, z nichž měl Alexandr obavy. Poros, snad jako jediný vojevůdce, věděl, jak nebezpečný je kosý šik s přečíslením ve středu linie, který Alexandr s oblivou a popravdě řečeno i pokaždé úspěšně používal. Sloni měli tento strategický záměr eliminovat. Navíc pach slonů plašil koně Alexandrovy jízdy. Neznali jej a nebyli k utišení. To přimělo Alexandra ke změně taktiky.
Hned, jakmile koně odmítli poslušnost, odeslal Alexandr své lučistníky zasypávat indickou jízdu na levé straně mračny šípů. Indičtí koně, na rozdíl od makedonských, byli na pach slonů zvyklí. Lukostřelba indické řady rozvrátila. A právě sem a teď nasměřoval Alexandr útok své jízdy, tedy té části, která byla dále od slonů a koně se neplašili. Poros reagoval přesunutím jízdy ze své pravé strany na levo a posílil tak kolísající křídlo. A právě tento tah Alexandr předvídal. Okamžitě nařídil svému důstojníku jízdy Koinovi, aby se svými jezdci objel indickou linii a napadl indickou jízdu zezadu. Plán se podařil. A po těžkém boji byla indická jízda rozdrcena, aniž se musela střetnout makedonská jízda s indickými válečnými slony. Ti se nyní vydali proti makedonské pevné falanze, ježící se šestimetrovými kopími. A právě tady a teď se rozhodovalo prakticky o celé bitvě. Makedonská falanga, byť s ohromnými ztrátami, dokázala útočící slony zastavit. Ovšem ztráty byly tak velké, že mnohdy museli do falangy zaskočit i sesednuvší jezdci, aby se jednotnost falangy zachovala, tedy její útvar. Mnoho slonů bylo zabito. Ostatní pak vedení svými vodiči z bitvy ustoupili, neboť nechtěli přijít o všechny slony. Jakmile se sloni vzdálili, koně jezdectva se uklidnili a jízda se vrhla na zbylé indické vojáky a začala je masakrovat. Jakmile jízda dokončila obklíčení, indiští vojáci poznali, že to je konec a začali se houfně vzdávat. Bitva tak skončila opět vítězstvím Alexandrova vojenského génia. Král Poros se bil se svou gardou až do samotného konce bitvy a naprosto odmítal rady svých gardistů, kteří mu radili, aby uprchl. Byl dosti vážně raněn na pravém rameni a nakonec zajat. Poros byl snad jediným Indem, který na Alexandra udělal ohromný dojem. Třeba, že byl vážně zraněný a sotva stál na nohou, a třeba, že všichni jeho synové padli, stál dvoumetrový král před Alexandrem hrdě vzpřímeň a jednoznačně odmítl padnout před ním na kolena. Alexandr se ho zeptal, jak by si přál, aby s ním bylo zacházeno. A Poros velmi krátce odpověděl: zacházej se mnou jako s králem. Sám přitom čekal, že bude velmi rychle následovat do záhrobí své činy. Ale Alexandr jej ke všeobecnému údivu nechal žít a navíc jej učinil svým satrapou a dovolil mu i nadále vládnout své zemi, ovšem pod dohledem Makedonců. Poros ztratil syny, ale i Alexandr v této bitvě utrpěl velkou ztrátu. Zemřel jeho oblíbený kůň Bukefalus. Na oslavu svého vítězství založil Alexandr na místě bojiště město nazvané Alexandria Nikaia, tedy Alexandrie vítězná. A na protějším břehu pak nechal vybudovat ještě jedno město, Alexandria Bukefalia, to na památku svého milovaného koně. Nicméně, tato bitva znamenala pro Alexandra přelom. Narazil na hranice možnosti svého vojska. V této bitvě jeho muži ve falanze poprvé čelili útoku slonů. Falanze naháněli sloni strašlivou hrůzu. Byli totiž perfektně vycvičeni a neváhali se pustit i do vztyčených oštěpů. To proto, že jejich prsa byly kryty pláty, železnými pláty. To, že Makedoňané dokázali vydržet nápor válečných slonů, byl nejpřesvědčivější důkaz jejich statečnosti, kázně, zdatnosti a vojenských schopností. A vojáci ve falanze, ti, kdož první útok válečných slonů přežili, věděli, že při dalším tažení na ně čeká mocná říše Magadá, která disponovala nikoli 200 slonů, ale hned 6000. A v pozdějších letech vznikla Chandra Guptovan Maurijská říše měla dokonce 9000 perfektně vycvičených válečných slonů.
a právě vidina boje s ohromným množstvím válečných slonů vstála za vzbouřeným vojska, které odmítlo se vydat vstříc bitvám s těmito obry. Vojsko ještě pochodovalo, a to i v monzunových liácích a velmi těžkým terénem až k řece Hyfázis, dnes se jmenuje Bias, kde při přechodu této rozvodněné řeky se vojáci vzbouřili a odmítli pokračovat v dalším tažení. To bylo v roce 326 před naším letopočtem. Požadovali jedinou věc. Návrat konečně domů. Rozhněvaný Alexandr nic nepořídil, ani vyhrožováním poprav. Spouvry se tý zúčastnili důstojníci. A tak Alexandr se založil další město Alexandrii u Hyfázis a právě tady zanechal tisíce makedonských veteránů, kteří pak již nikdy nespatřili rovnou Makedonii nebo Řecko. A to jen proto, že již nechtěli bojovat, ale chtěli domů. A tak jim i toto přání Alexandr zhatil. Takový byl taky. Ti jeho vojáci v Indii v podstatě založili novou lidskou rasu, protože v této oblasti, kde to byla Alexandrie u Hyfázis, se dodnes rodí světlí Indové s modrýma očima. Ale zpátky k Alexandrovi. Z těch tisíců vojáků se opravdu do Makedonie anebo do Řecka nevrátil ani jediný. Alexandr se poté vydal na pochod zpět. Nic jiného mu nezbývalo. Cesta to byla strastiplná. Nejen kvůli vydatným monzunovým dešťům, ale i proto, že cestou musel neustále svádět boje s místními odbojnými kmeny. Když pak s vojskem dorazil do Bukefaly, nařídil Alexandr postavit 800 lodí, na nich měli vojáci doplout až k Indickému oceánu. Stalo se, ale lodě nemohli pojmout celou jeho armádu a proto musela část pěchoty putovat po souši. Jak cesta loděmi, tak i po souši vedla indickými státy, které neuznávaly makedonskou nadvládu, a tak se obě části armády museli s nimi neustále potýkat a bojovat. Jako pomstu zničili nemilosrdní Makedonci každé město a vesnici, která se jim odvážila postavit na odpor. Obyvatelé do jednoho vybíjeli, což samozřejmě jenom zvyšovalo vůči nim nenávist místních lidí. V lednu roku 325 před naším letopočtem musel Alexandr dobývat jedno takové opevněné a neústupné město a byl velmi vážně zraněn šípem, který mu zasáhl plíci. S následky tohoto zranění se pak potýkal do konce svého života. Makedonci to město dobili a jako pomstu za zranění velitele veškeré obyvatelstvo do jednoho pobili. A vojsko ustupovalo dále, přičemž se všechny porobené státy okamžitě po jeho odchodu opět zbouřili a jejich vůdcové pak pobili všechny členy posádky, které tam Alexandr zanechával, aby za nich zajišťovali klid. O osudu dosazených satrapů a posádek neexistují žádné písemné doklady, ale všeobecně historikové předpokládají, že byli všichni pobití Indy. Poté se Alexandr rozhodl pro cestu zpět do Babylonu. Rozdělil se vojsko na tři části. Jedné velel Krateros, který se vojáky vedl severnější trasou. Čtvrtina vojáků pod velením Nearcha se plavila podél tehdy málo známých břehů Indického oceánu až do Perského zálivu a sám Alexandr se rozhodl se svou částí armády pro nejbližší cestu do Perzie přes pouště Gedrózie, což bylo území totožné s dnešním Balúčistánem. Peršané, kteří tyto strašlivé pouště znali, Alexandra před touto cestou varovali, ale on, ostatně jak byl vždy jeho zvykem, na rady svých věrných nikdy nedbal a neposlechl je ani v tomto případě. Přesné důvody, proč se rozhodl pro tuto nejnebezpečnější cestu, zůstávají dodnes nejasné. Alexandr vyrazil v příznivém ročním období, ale přesto se putování přes vyprahlé území pouští změnilo v naprostou katastrofu. Více jak 60 dní pak vojáci putovali pustinou,
aniž by znali přesný směr pochodu. A neznal jej ani sám Alexandr. Naprostý nedostatek vody, veliké horko, vysoké denní dávky pochodu, únava, vyčerpání. To vše znamenalo, že při této kalvárii zahynula více než polovina vojáků a naprostá většina žen, dětí, obchodníků, ale také i herců, doprovázející jako obvykle tehdy vojsko. Hrozné utrpení přeživšího zbytku armády skončilo až počátkem prosince, kdy konečně dosáhli města Puri v Karmánii. Koncem téhož roku se zbytky Alexandrovy armády setkaly s vojskem Kratera. Na oslavu setkání uspořádal Alexandr velkolepý, asi 7 dní trvající svátek zasvěcený Dionýzovi. Po něm si perská šlechta stěžovala, že většina Alexandrem dosazených satrapů makedonského původu se chová špatně. Nejčastější stížností bylo olupování a drancování svěřeného území ve svůj prospěch a majetku satrapií, a tedy ti samotní satrapové to kradli sami pro sebe, ale také se rouhali a potlačovali perské náboženství. To bylo celkem pochopitelné, neboť Makedonci nevěděli vůbec nic o perském zoroastrismu a mnohdy narušovali nevědomky obřady domorodé populace. A opět se ukázalo, kdo byl Alexandr. Aniž by vyslechl obviněné satrapy, satrapy se ukázal jako spravedlivý vládce, jež hájí zájmy svých perských poddaných, nechal většinu obviněných makedonských a řeckých satrapů okamžitě popravit. Ale zároveň v této době, tedy v době, kdy byli makedonští satrapové popravováni, Alexandr vyměnil několik perských satrapů právě za Makedonce. Nikdo tomu tehdy nerozuměl. V březnu se k Alexandrovi připojila vojska vedená Nearchem, jenž se svými muži zdárně a bez obětí dokončil svou dalekou plavbu. Ukázalo se, že tato trasa byla nejbezpečnější, byť trvala o něco déle. V tomtéž měsíci a roce, tedy v roce 324 před naším letopočtem, uspořádal Alexandr opět jednu, dnešními slovy řečeno, mega akci. Jinak to prostě nazvat nelze. Byla to hromadná svatba 10 000 perských žen s makedonskými vojáky, přičemž se nikdo nikoho neptal, zdali se vůbec chtějí vdát, to v případě perských žen, či oženit, a většina párů se před svatbou nikdy ani neviděla. Sám Alexandr se při této akci oženil s perskými princeznami Statejrou, což byla dcera velkokrále Dareja III., který byl už mrtev, a dále ještě i s Parysatidou, což byla dcera Artaxerxe III. To znamenalo, že měli současně 3 manželky, ale polygamie se v této době u vládců naprosto neřešila. Zároveň v rámci této akce jmenoval Alexandr svého dlouholetého přítele a sexuálního milence, u něhož obdivoval rozměr jeho mužské chlouby, a jak je doloženo, říkával, že se mu o něm často zdává, takže jmenoval svého milence a druha Hefajstona vezírem a dalšího přítele Ptolemája svým ochutnávačem. Oba tyto tituly byly orientálního původu a Makedoncům a Řekům byly naprosto neznámé a nechápali je. A tyto novoty ve prospěch perských a orientálních zvyklostí zvyšovaly vzájemnou propast mezi Alexandrem a ostatními Makedonci ve vysokých postaveních. Tento pocit odcizení se Alexandra od Makedonců směrem k Peršanům byl završen tím, že pomalu začal převyšovat počet perských vojáků v armádě počet Makedonců, což vyústilo ve fakt, že do nejvyšších vojenských hodností byli povyšováni nikoli zasloužilí makedonští veteráni, ale Peršané. Když pak armády dorazili do města Opis, ležícímu na Tigridu, oznámil Alexandr 1000 makedonských veteránů, že jsou propuštěni ze služby a mohou se vrátit domů. Dříve si to makedonští veteráni přáli moc,
ale po celých letech, kdy se jim toto přání nevyplnilo, se většinou oženili s místními dívkami, založili zde rodiny, uvědomí, že se již do domova nikdy nedostanou. A teď je Alexandrovo rozhodnutí nesmírně potupilo. Jejich obavy, že Alexandr chce všechny makedonské vojáky nahradit Peršany, se naplnily. Alexandr to řešil tak, že přestoupil před své vojáky a pokusil se je uklidnit, ale ti jej zahrnuli urážkami. Alexandr tuto událost vyřešil svým obvyklým způsobem, popravami. Nechal popravit 13 mluvčích, které si mezi sebou vojáci sami vybrali. Zároveň všem makedonským vojákům pohrozil, že na ně pošle své perské vojáky a nechá je do jednoho pobít. Zaučinkovalo to. Makedonci mezi sebou vybrali další mluvčí, kteří se přišli Alexandrovi pokorně omluvit a požádat o odpuštění. Jako projev usmíření uspořádal Alexandr opět velkou hostinu, při níž se, jako obvykle, opil do němoty. Ale hned, jak vystřízlivěl, následovala pro Makedonce další odměna. Okamžité odeslání 10 000 pěšáků a 1 500 jezdců vedených Kráterem do Makedonie, kde měl právě Kráteros nahradit Antipatra ve funkci velitele makedonského vojska v Evropě. To vše se událo od jara do léta roku 324 před naším letopočtem. Na podzim téhož roku se Alexandr odebral do Ektabány a věnoval se s přáteli mnoha obrovským pitkám. Po jedné z nich pravděpodobný milenec a nejbližší druh Alexandra Hephaiston z přemíry pití onemocněl. O 7 dní později přes veškerou snahu lékařů zemřel. Historik Plutarchos popisuje celou událost poměrně barvitými slovy a psal, že zničený Alexandr nechal naprosto nevinného lékaře ukřižovat za to, že jeho oblíbenci nedokázal pomoci. Několik dní poté nejedl a dokonce odmítali alkohol, ale pak se rozhodl nechat postavit svému milci monumentální hrobku. Starověcí historikové, ale i ti novodobí se kloní k názoru, že Alexandr, kromě nespočetného množství žen a manželek i konkubín, udržoval homosexuální styky v největším množství právě s Hephaistónem, ale Plutarchos uvádí, že podobné homosexuální styky udržoval i perským Alexandr i s perským eunuchem Bagoásem, s ním už prý spával kdysi rovněž někdejský perický král Darius III. Inu, tehdy to bylo všechno normální a běžné. Únoru roku 323 před naším letopočtem se Alexandr vrátil do Babylonu a začal plánovat novou válku. Jejím cílem bylo ovládnutí Arábie při pobřeží Perského zálivu a Rudého moře. Podle tehdejších dochovaných pramerů hodlal pak po dobytí Arábie napadnout také mocné Kartágo, Sicílii a Itálii. O tom, jak ohromně byl ambiciózní, svědčí fakt, že zamýšlel vybudovat vojenskou silnici vedoucí až Herkulovým sloupům, což je dnešní Gibraltarský průliv. Kvůli tomu začal již v zimě téhož roku budovat flotilu o více než 1 000 lodí. V květnu téhož roku, těsně před předpokládaným tažením do Arábie, dal Alexandr prohlásit svého mrtvého přítele Hephaistóna polobohem a tato událost se stala opět podnětem ohromné oslavy a pitky. Alexandr, jak bylo jeho běžným zvykem, se při této oslavě oddával přímo bezuznému pití. Co se ale potom přihodilo, není zlíčení starověkých historiků docela zřejmé. Faktem je, že hned následující den po až příšerném pití Alexandr onemocněl. V následujících dnech se jeho stav neustále zhoršoval, ztrácel vědomí a trpěl úpornými bolestmi. 10 dnů takto trpěl a když se vojáci těsně před jeho smrtí dozvěděli, že Alexandr umírá, vynutili si k němu přístup a jeden za druhým, samozřejmě jenom ti, kteří spolu s ním kdysi vyrazili z rodné Makedonie, kolem něho beze slova přešli, aby se s ním rozloučili. Den poté, a zde se současné prameny opět liší, jedni historikové tehdejší uváděli, že to bylo 10. června, jiní psali, že to bylo 11. června
roku 323 před naším letopočtem, Alexandr Veliký měsíc před svými 33. narozeninami umírá v Babyloně. Ještě těsně před smrtí odevzdal svůj pečetní prsten Perdikovi, kterému po Hefajstonově smrti důvěřoval nejvíce. Ještě žil, když se kolem něm ho zhromáždili jako supové na umírající kořist generálové a chtěli vědět, komu odkáže svou ohromnou říši, protože Alexandr neměl žádného následníka. Jeho syn, měl ho s Roxanou, Alexandr IV., se narodil až o 3 měsíce později. O tom, co Alexandr na otázku generálu odpověděl, se dodnes diskutuje a dohaduje. Většina historiků se domnívá, že z posledních sil řekl kratisto, což v překladu znamená nejsilnějšímu. Někdy se ale též uvádí, že řekl krat eroji, což znamená silnějšímu. Nelze však vyloučit, že Alexandr se vyjádřil i pro generála Kratera, neboť toto jméno se řecky vyslovuje krateroi. Ona se řecká výslovnost u těchto stejných slov liší pouze v umístění přízvuku. Ale ať už Alexandr myslel skutečně generála Kratera, tak ten, jak už víme, v Babyloně nebyl. Musel s vyhnanými makedonskými vojáky zpět do Makedonie a tak došlo k tomu, že si zbývající generálové rozdělili ohromnou říši mezi sebou jako Alexandrovi nástupci a říkalo se jim Diadochové. O příčině smrti největšího vojevůdce historie lidstva, Alexandra Makedonského, řečeného Veliký, se dodnes opět vedou diskuze. Podle jedné teorie jeho smrt zavinila kýchavice bílá přimíchaná ve víně. A to musím vysvětlit. Tehdy bylo zvykem přimíchávat do vína kvůli většímu požitku z alkoholu rostlinu nazvanou hořec žlutý. Ovšem, často se stávalo, že neskušení šenkové popletli právě tuto rostlinu, která je neškodná, s kýchavicí bílou, která sice je velmi podobná, ale je prudce jedovatá. Paralyzuje nervový systém. Je známo z historie několik takových otrav, a to dokonce i z Evropy. Například se takhle otrávili někteří velmožové ve Švýcarsku v té době. Tam ale oběť po požití vína s kýchavicí bílou umírala do 3 hodin. Tato teorie vzešla z pera vědců až v roce 2014. Předtím existovaly ale již jiné teorie, a to i tehdejší době. A tak například Justin a Curtius Rufus tvrdí, že Alexandra otrávili Antipatrovi synové Kassandros a Lolas, a to arzenikem. Nicméně další antičtí historikové Plutarchos a Arianos ve svých spisech tvrdí, že Alexandr nebyl otráven, nýbrž zemřel přirozeným způsobem. Podle nich se jako nejpravděpodobnější jeví varianta, podle níž byla Alexandrova smrt vyvolána recidivou malárie, možná i tyfem, a nebo dokonce západonilskou horečkou. Podle současných vědců by neměla být a nemohla být vyloučena ani ataka meningitidy, a někteří lékaři dokonce podle příznaků diagnostikovali rakovinu slinivky břišní. Faktem je, že Alexandrovo zdraví bylo podlomeno léty nezřízeného pití, útrapami při vojenských taženích a také několika zraněními. Neoddiskutovatelným faktem tak i dnes, stejně jako u jeho současníků, zůstává, že není možno určit důvody Alexandrovy smrti. A také se dodnes neví, kde se nalézá Alexandrova hrobka. Nikdy totiž nebyla nalezena, i když bylo již několikrát oznámeno, že byla objevena, ale pak se ukázalo, že se nakonec jednalo o někoho jiného. Vědci usuzují, že Alexandr byl pohřben někde v Egyptě, buď v Sagaře, anebo v Alexandrii. Ale dodnes se jeho hrobka nenašla. Velký, silný vládce. Ať už byl jakýmkoliv člověkem,
Tak Alexandr byl největším vojevůdcem a velice silným vládcem a byl tedy mrtev. A nastalo přesně to, co jsem popisoval již mnohokrát. Jeho obrovská říše se rozpadla. Makedonští generálové pak svěřili vládu nad Alexandrovou říší duševně nemocnému nevlastnímu bratrovi Filipu III. Arhidájovi a Alexandrovu posmrtně narozenému synu Alexandru IV. Byl to samozřejmě generálský úskok. Šlo jim o získání vlády jako regenti. A to se i stalo. Regenti společných králů byli ustanoveni Perdikás v Asii a Antipatros v Evropě. Perdikás dal potom velice brzy popravit celou řadu svých oponentů, aby si umetl cestičku k získání královského titulu jako skutečný dědic Alexandrovy říše. Nevydržel ale dlouho. Již v roce 321 před naším letopočtem jej zavraždili jeho vlastní vojáci, když vyvolal válku proti dalšímu bývalému generálovi Alexandra, a to Ptolemájovi, který se ujal vlády nad Egyptem. A byl to právě Ptolemájos, kdo vyzvedl ostatky Alexandra, uložil je do zlatého sarkofágu a pohřbil na utajeném místě a jak říkal, aby jeho klid nebyl nikdy rušen. Tato válka byla jen předzvěstí takzvaných válek diadochů. Většina generálů si uzmula část území bývalé říše a tam si vládli a říkalo se jim, jak jsem říkal, diadochové. Ale velmi záhy se začali mezi sebou rvát jak psy. A v několika následujících desetiletí, kdy se vedly neustálé boje a vraždilo se jak na běžícím pásu, přišla většina z nich, tedy diadochů, ale i jejich příbuzných, o život násilným způsobem. Podívejme se nyní na to, kdo si pro sebe uzurpoval vládu nad obrovským územím Alexandrovy říše. Vládce Makedonie Antipatros byl v roce 319 před naším letopočtem zavražděn a vlády se chopil jeho syn Kassandros. Tehdejší dějepisci spekulovali o tom, zdali neměl na smrti svého otce i Kassandros nějaký vliv, ale nic konkrétního neuvedli. No, asi se obávali o život, pokud by napsali pravdu. Kdož ví? Do osudu Makedonie se zapojila i ambiciozní matka Alexandra. Pamatujete? Jmenovala se Olympias. Ta v roce 317 před naším letopočtem nechala zavraždit původního spolukrále Filipa Arhidája. A my víme, že byl duševně nemocný, takže byl neškodný, přesto ho dala zavraždit. Ale rovněž byl zavražděn i nelegitimní syn Alexandra Herakles. Když se Kassandro schopil vlády, tak co udělal nejdříve? No nechal zavraždit Olympias, a to v roce 309 před naším letopočtem, ale i Alexandrova stejnejmenného syna i s jeho matkou Roxanou. Kassandros pak Makedonii vládl terorem, strachem a násilím. Nejmocnějším diadochem se ukázal být Antigonos Jednooký, který si podrobil Malou Asii, Sýrii a Řecko a v roce 306 před naším letopočtem se prohlásil králem, v čemž ho ostatně napodobili i ostatní diadochové. Jenomže si znepřátelil sousedy a v roce 301 před naším letopočtem došlo k bitvě u Ipsu, v níž byl zabit. Podívejme se nyní na tuto bitvu, v níž se střetli bývalí spolubojovníci, kamarádi a generálové Alexandrova vojska. Tato bitva se udála ve Frígii a setl se v ní Antigonos I. Jednooký spolu se svým synem Demétriem na jedné straně a proti ním stála koalice třech dalších Alexandrových spolubojovníků. Kassandros, vládce Makedonie, Lysimachos, ten vládce Trákii, a Seleuk I. Nikátor, což byl vládce Babylonie a Perzie. Byla to rozhodující bitva válek diadochů. V řadách Antigonovců, kromě již jmenovaného krále a jeho syna, se objevilo i další jméno. Byl to Pyrrhos I. Epeirský, jen se stal později jedním z největších soupeřů Římanů a byl jedním z vojevůdců, který nikdy neprohrál žádnou bitvu, i když v jedné z nich utrpěl tak velké ztráty, byť zvítězil, že prohlásil ještě jedno takové vítězství a budu ztracen.
Od této doby se ustálilo určení Pyrrhovo vítězství. Ale o Pyrrhovi budu příští části hovořit o něco podrobněji, protože se zúčastnil dalších záležitostí týkajících se už kartaginské říše. Takhle teďka zpátky k té bitvě. Na straně Antigonovců stálo v poli 70 000 pěšáků, 10 000 jezdců a 75 slonů. Aspoň tak to uvádí Plutarchos. Ztráty po bitvě, kterou Antigonos jednoky prohrál a byl v ní zabit, byly obrovské. Ale zdokladovány přesně nejsou. Plutarchos však uvádí, že z celého Antigonova vojska zbylo jen 5 000 pěšáků a 4 000 jezdců. Na straně koalice, kterou vedli již vedle zmiňovaných Diadochů i další méně známí velitelé, bylo v poli 64 pěšáků, 15 000 jezdců, 400 válečných slonů a 120 vozů s koly opatřenými kosami. Ztráty vítězného vojska ani Plutarchos neuvádí. Antigonovi jednookému bylo v té době již více než 80 let, což byl na tu dobu až neuvěřitelně vysoký věk. Ten ve válce Diadochů, a těch bitev bylo předtím hodně, takže se o nich ani nebudu zmiňovat, tak Antigon většinou vítězil. Proto, když se vyostřila mezinárodní situace mezi bývalými kamarády a spolubojovníky, tvrdil Seleukos, že musí postavit tak obrovskou armádu, aby skvělého vojevůdce Antigona dokázala porazit. A protože Seleukos před několika lety před touto bitvou vyměnil vzdálená indická území svého království, pozůstatek Alexandrovy říše s indickým vládcem Chandraguptou za 400 vycvičených válečných slonů, stala se tak bitva u Ipsu největší evropskou bitvou v dějinách, kdy do ní byl nasazen tak obrovský počet válečných slonů. O bitvě pak psal jeden z poražených vůdců Demetrios, z něhož pak čerpal Plutarchos a právě podle Plutarcha nyní vylíčím tuto bitvu. Žádné jiné zápisy o bitvě u Ipsu neexistují, což je dosti podivné. Většinou byly bitvy popisovány hodně často. Obě strany umístily falangu do středu své linie a do čela umístily lehko oděnce a slony. Ovšem, zatímco Antigonos nasadil všech svých 75 slonů, Seleukos jich do čela postavil jen polovinu, tedy něco přes 200, a ostatní slony ponechal v záloze. Nejprve se srazili sloni. Lehko oděnci na obou stranách použili tehdy zcela běžnou taktiku. Snažili se uhýbat před dupajícími slony, tak to byli sloni, váleční sloni naučení, ale zároveň se jim snažili přetnout kolení šlachy. A vznikla samozřejmě vřava. Demetrios pak napadl nepřátelské levé křídlo, jemuž velel Seleukův syn Antiochos. Jenomže před ním, před smrtící rozjetou silou jezdců Demetria, se náhle objevila druhá část slonů, která právě nyní na rozkaz Seleuka byla poslána ze zálohy do boje. Slonům pak odolávala skvělá Antigonova falanga, která byla na boj se slony připravena, a vstyčila před sebe les šestimetrových kopií a tuto hradbu sloni nedokázali překonat. Snad se polekali množství kopií, mnozí z nich se před touto hradbou již válili smrtelně zranění a svým řevem plašili bojechtivost těch ostatních ze zadních řad. Antigonova skvělá falanga začala postupovat vpřed, ničíce se vše, co jí přišlo do cesty. V tuto chvíli se vítězství přiklánilo na Antigonovu stranu. Jenže to by v koaličním vojsku nesměl být Pyrrhos. Ač mladý a nepříliš zkušený, měl však už tehdy vrozený cit pro vedení boje. A právě v tuto chvíli, kdy se již střed koaličního vojska začal hroutit a jeho falanga rozpadat, učinil Pyrrhos jedno ze svých překvapivých rozhodnutí, jakými se později proslavil. Přesunul lehkou jízdu a lušištníky, ale i oštěpaře, z pravého koaličního křídla na levé a napadl nechráněné Antigonovo pravé křídlo. Nezajímal se o střed, kde prohrávala koalice. To pravé křídlo bylo složeno z nepříliš zkušených vojáků Antigonovo. A ti začali propadat panice před přívalem oštěpů a šípů.
Jejich bojové nadšení z počátku bitvy se změnilo na paniku, zvláště poté, co Pyrrhos zavrhl do útoku jízde, byť jen lehké. Mnoho vojáků z tohoto pravého křídla začalo prchat, ale bitva pro Antigona ještě nebyla zcela ztracená. Pokusil se osobně zastavit vojáky z rozvráceného pravého křídla a znovu je sformovat do bitevního šiku, když jej náhle zasáhl smrtící oštěp, vržený s neuvěřitelnou přestostí na neuvěřitelnou dálku. Starý vojevůdce zemřel v zápětí a jeho smrt bitvu rozhodla. Jeho vojsko již nevěřilo umu jeho syna Demétria a začalo prchat a při útěku bylo nemilosrdně pobíjeno. Sám Demétrius z bitvy unikl později nezraněn. Touto bitvou fakticky skončil poslední z celé řady pokusů opět sjednotit celou Alexandrovu říši pod jednoho krále. Antigonovi Jednomokému se to málem podařilo, ale po jeho smrti již zde nebyla další takto silná osobnost, aby se o sjednocení alespoň pokusila. A tak si jeho říši rozdělili vítězní diadochové, a to hned na 4 části. Makedonii na západě si uzil Kassandros, Lysimachovi připadla Malá Asie a Trákie, Seleukos získal Sýrii a Babylonii a v Egyptě na jihu vládl neochvějně Ptolemaios, který se pro své velké přátelství s někdejším druhem Antigonem této bitvy nezúčastnil. Co říci závěrem o líčení obrovské makedonské říše pod vládou Alexandra Makedonského Velikého? V první řadě vzniklo obrovské území s helenistickým vlivem. Jeho výboje přinesly téměř 1000 let trvající dominanci řecké kultury a také jazyka, i když v různých nářečích, na celém středním východě a ve střední Asii. Alexandr také po sobě zanechal až 70 nově založených měst, která přispěla ke kolonizaci Orientu a Indie a je jenom Alexandrova zásluha, že otevřel řecké kultuře bránu do světa. A tak se během času změnila antická kultura do nové helénistické fáze svého vývoje a byl to právě helénismus, který připravil půdu pozdějšímu nástupu římské říše, ale i rozmachu křesťanství, které ve své podstatě vycházelo právě z řecké civilizace. Mnoho dalších velkých vojevůdců se pak snažilo jít ve šlépějích Alexandra Makedonského a dosáhnout podobně ohromné říše na východě, ale nikdo z nich se již nikdy Alexandrovi nevyrovnal. Byl prostě výjimečný a byl jediný. O Alexandrovi existují četné zápisy klínopisných záznamů z Babylonu a vedle nich byly objeveny a přeloženy i četné zápisy z řeckých a latinských pramenů. Ty nejdůvěryhodnější byly sepsány lidmi, kteří znali Alexandra osobně nebo čerpali své poznatky od těch, kteří pod ním sloužili. Bohužel jich zbylo velmi málo. Ty autentické záznamy, například množství dopisů, které Alexandr psal, jsou již naprosto nenávratně ztraceny. O jeho činech psal ve svém díle řecký historik Kalisténos. Hodně psal o tom, co s Alexandrem na různých taženích zažil i jeho druh a generál, pozdější vládce Egypta Ptolemaios, stejně jako pečlivé zápisy o cestě vojáků z Indie popisoval Nearchos. Tyto všechny zápisy se zachovaly pouze ve zlomcích a neúplné. Dnes existuje 5 nejdůležitějších dochovaných pramerů, i když ani oni nejsou celistvé. Jsou to zápisy řeckého dějepise Ariana z Nikomédie, který napsal dílo Tažení Alexandra Velikého a ten později čerpal především z Ptolemája. Potom je to Alexandrův životopis od římského historika Quinta Curtia Rufa. A dále asi nejdůvěryhodnější jsou zápisy již zmiňovaného Plutarcha. Dále popisuje Alexandrova tažení Diodor Sicilský, další známý historik. A poslední podklad sepsal Justinos. Ale toto dílo, teda Justiniana, obsahuje velmi mnoho chyb, bylo také sepsáno o mnoho set let později. O tom, jaký byl Alexandr člověk, jsem průběžně jich hovořil, a tak se nebudu opakovat. Tato část cyklu tedy dnes skončí. A příští neděli
se podívám na další starověkou velkou říši, a to na Kartágo a na Féničany. Bude to jistě také velmi zajímavé.